šestého místa. Hele, máme cenu. Začneme kategorii mužů, ať se zbytečně nezdržujeme, takže na posledním desátém místě v kategorii mužů Dobronín s vyplatným pokusem. Deváté místo Kamena a čas 50-50. Osmé místo Polna, čas 37 rovných. Sedmé místo, čas 31.86 staj. A nyní bych poprosil zástupce, už dostane nějakou cenu. Takže šesté místo, čas 29.25, domácí Dobroutov. Gratuluju. Jo. Domácí jsou bez, vole. Páté místo, čas 26.16, Kamená B. Nepopulární čtvrté místo, čas 25.88, Janovice. To bylo sprostý tohleto. Dvě desetiny za Janovice. Třetí místo, čas 25.42, Hrbov. Metr. Aby jsme si přeměřili základnu. Ještě tady máš diplom. Hele, dvě desetiny za Janovice jsme byli. Tak bude jenom jeden diplom. Druhé místo, čas 25.06, Šimanov. A vítězem dnešního dne v kategorii mužů s nejlepším časem, čas 22.94, Kamenička. Nikdo nečekal. A Kamenička, jo. A nejlepším proudařem v kategorii mužů s časem 21.50, Kamenička Levý Terč. Kde máš Evu? Vilda, ne? A Kamenička ještě získává putovní pohár SDH Dobroutov. Něčím ho naplňte, flašku jste dostali. Mám to mokrý. A máme tady kategorii žen. Na společném osmém místě s neplatným pokusem Dobroutov a Janovice. Děkujeme za potlesk. Sedmé místo, čas 44.95, Velký Beranov. Šesté místo, čas 37.57, Stáj. Pojďte si pro cenu. Na pátém místě s časem 31 rovných, Brzko. Máme tady Brzkov? Nemáme. Nemáme. Rozdělíme mezi ostatní. Opět bramborová medaile, čas 30.24, Bítovčice. A máme tady bednu, třetí místo, čas 29.61, Kamená. Gratuluju. Spadlo ti to, Máchale. Tady musíme i malýmu. Dáš mi ruku? Ne. Ten jo. Jo? Zdej mi nejmenší soutěžící. Nejmladší člen. Druhé místo, čas 29.29, Hrbov. Vyraď na to, jak to štěl. Dá
máme pití tam, no. Tak ti můžu dát pivo, jestli chceš. Ukáž? Dáme do mít. Dávám ho pod bundu. Vítězem v kategorii žen s časem 29.01 Polná. Abych nebyl smutnej. No, není Lukáš ho vzal. Lukáš si ho vzal. To je za mě. Čama. Jo, a od manžela do dresu. Jdeme do ruky za polovat, vole, za sebe ty hasi z toho. Já si pro tebe červuji. A ty taky, nekecej. A nejlepší proudařka dnešního dne s časem 23.72, Levý Terč Polná. Byli dobrý Polná. Taky tři psů. Od svých mužů. Loudile. Ještě něco máme? Takže z mý strany je to všechno. Ještě bych předal slovo tady Jardovi, aby vám něco řekl, a já vám děkuju. Takže já bych vám chtěl všem jménem dobrovolných hasičů Dobroutově poděkovat, že jste vážili cestu do tohle počasí semka k nám. A určitě se budu těšit na příští rok, že se tady sejdeme minimálně ve stejném počtu jak dneska. Jinak vám přeju šťastnou cestu domů. No, kdo nechce, může tady zůstat a v tomhletom počasí pokračovat s náma tamhle ve stanech. Máte drahý pivo! Bohuňáče možná ne, ale my jsme doma tady, takže my to dáme tady nějak. Takže ještě jednou díky moc všem a jde se. Soutěžní družstva pozor, za zábavou rozchod.